Čau, tady D-Tain a vy si právě teď asi říkáte, D-Taine, kde to zase si? Právě teď se nacházím v Sazce a vy se ptáte, proč si v Sazce, je to velmi jednoduché. Právě teď jsem se stal součástí projektu Sazka Fantasy, no a je to velmi jednoduché i pro vás, protože to znamená, že si můžete zahrát tuhle zábavnou hru naprosto zadarmo, no a je tam šance vyhrát něco z toho balíčku 215 tisíců korun. Takže vlastně to, že stojím tady, s tím nemá absolutně nic společného. No a nyní se nacházím v kancelářích Sazkabet a Sazka Fantasy, kde se zpracovávají sportovní data, ze kterých pak vznikají výsledky a kurzy. No a ode mě už zbývá jenom poslední. Pojďte si zahrát.